Rada starších, nebo se jí také říkalo, rada moudrých. Poradní sbor, bez kterého se neobešel prakticky žádný přírodní národ. V dávných dobách by můj host byl nejspíše šamanem nebo medicimanem. V době naší je psychiatrem, váženým a respektovaným. V minulém díle Rady starších jsme si povídali o tom, co jemu připomenula nemoc, která mu převrátila život. Zdůraznil, že si stále častěji pokládá otázky, potřebuji to, nepotřebuji? A znovu připomenul to, co si uvědomujeme všichni, ale tak rádi na to zapomínáme anebo potlačujeme. Jak říká, mezilidské vztahy. To znamená síť přátel, hodnotné publikum. My tu jsme pro druhé, nejsme tu pro sebe. Psychiatr profesor Cyril Hešel, mým dnešním vzácným hostem. Dobrý den, pane profesor. Dobrý den. Vy jste mluvil, jak se člověk po té 60 najednou konfrontuje se svojí konečností, ale vy jste s ní byl velmi drsně konfrontován dřív, protože v roce 97 vám tragicky zahynul bratr, se kterým jste měli moc hezký vztah. A to je asi věc, která člověka musí rozložit na prvočinitele a pak se dlouho skládá. A vy jste se musel poskládat rychle, protože jste se stali jste se tady u vás doma poručníky jeho 4 dětem. Řekněte mi, byl toto zásadní předěl a uvažovala jste někdy, jako, jak to bude, anebo bylo všecko hned jasné? Prostě jsou tady malé děti a vy jste najednou ke svým 4 dětem měl, přestože s vámi nebydleli, měl další. No, já jsem to ze začátku takhle vnímal, ale velmi rychle se to změnilo, protože se ukázalo, že vdova po bratrovi, či moje švagrová, je schopná se o ně postarat téměř v plný míře a nakonec se jí podařilo vyvést je z hnízda velmi úspěšně. Všichni jsou teď, bych řekl, za vodou. Ale ze začátku tohle to hrozilo. Či první úvaha, když se to stalo, byla pro Boha, co teď s nima bude, co bude s náma, jak to všechno zvládneme. Ale velmi rychle se ukázalo, že oni jsou velmi samostatní a byli schopni takovou své pomocí starší vůči mladším. A ona taky s různým pomocí různých kamarádů se přes to nejhorší období překlenout a ty děti vychovat. Ale předěl to byl, samozřejmě, že to bylo uvědomění si vlastní smrtelnosti, uvědomění si ty nespravedlnosti, toho, že osudy a rány osudu nejsou kladivem spravedlnosti. Že dobrým lidem se stávají špatné věci a naopak. To byla knížka rabího Kushnera, proč se zlé věci stávají dobrým lidem. A to je zase náboženská otázka, protože oni notabene byli velmi silně věřící, ta rodina, zejména ze strany matky, bráchy. Brácha ani ne, ale ona byla velmi jako věřící, praktikující katolička a to jí pomohlo s tímhletím se nějak vyrovnat, protože v této situaci vy toho Boha buď zavrhnete, jako se stalo někdy při holokaustu, že ty Židi věřící, kteří to přežili, řekli, už s ním nechceme mít nic společného. Když dopustil, aby se házeli novorozeněta do pece, tak to není u mě žádný Bůh, toho si škrtám. A nebo ho naopak potřebujete jako podporu ve zlý situaci, protože ho z toho neobvinujete, obvinujete z toho nějaký jiný síly a ono vám pomáhá se přes to dostat. A to byl její případ, takže ona, řekl bych, že jí to v té víře spíš posílilo, než odradilo a to jí asi pomohlo se přes to přenést v takové jako racionální síle. A vás? Vás to posílilo, odradilo, potřeboval jste Boha najednou, abyste to měl na koho trochu ne, hodit, anebo... Ne. Já jsem to spíš považoval prostě za nešťastnou náhodu, která bohužel postihla zrovna tuhle rodinu, takže jsem z toho nikoho neobvinoval. Dokonce ani jsem neobvinoval toho pilota, který za to zřejmě mohl, protože neměl zařízení do mlhy a tam trochu byla a tím vrtulníkem chtěl přejet ty kozí hřbety. Takže, ale po bitvě je každý generál a on se určitě nechtěl zabít, čili i když za to mohl, tak za to nemohl vědomně jako nějaký zlovolný čin. Takže není koho obviňovat a lidi mají často Boha na to, aby ho buď obdivovali nebo obviňovali podle toho, co se jim hodí.
A když ho nemáte v této podobě antropomorfizovaný, no tak nemáte koho obviňovat. Je to na jednu stranu obtížnější, ale na druhou stranu bych řekl, to víc odpovídá realitě. Protože Bůh nepracuje tak, že by řídil jednotlivý osudy a řekl, tenhle ten skončí pod autem, tenhle ten skočí do Vltavy, tenhle ten spadne z mostu. Takhle to nefunguje. Takže si myslím, že ten můj postoj nikoho neobviňovat je asi nejspravedlivější. Ale vy jste se ptala, co to se mnou udělalo. No, se mnou to udělalo to, že jsem si uvědomil, že ta rána, která potom zůstane a která byla charakterizována výrokem tehdy malého, asi čtyřletého jeho syna, když ho ukládali tu urnu do hrobu, tak on řekl, taková malá díra, tam se tatínek ani nevejde, to musíte zvětšit. Tak tu jsem si uvědomil, že ta rána, kterou to do té rodiny zasadí, se nikdy nezacelí. Ona se zahojí nějakou jizvou a ta vám zůstane na celý život. Podle toho, v jakém věku vás to zasáhne. Či ten nejstarší byl asi zasažený nejvíc, ten nejmladší z toho ještě neměl úplně rozum a ty ostatní mezi tím. Ale u nikoho se to nezahojí úplně, protože si pořád představuju, jaký by táta byl, co by tomu asi říkal. A nemáte už šanci to s ním probrat. Čili to je něco, co vás pořád pronásleduje. Mně ani tak ne, ale ty děti určitě jo. A věříte vy v Boha? A obecně psychiatři mají k tomu sklony? Někteří jo, někteří ne. Já bych řekl, že psychiatři to mají s vírou jako kdokoliv jiný ve společnosti. Já to mám obtížný v tom, že rozhodně si nemyslím, že bychom my měli patent na rozum a že by třeba věda byla schopná vysvětlit původ a smysl života na Zemi. To si nemyslím. A nemyslím si taky, že uspořádání všeho míra a uspořádání života na této zemi je nějaká náhoda nebo série omylů, která vyústila v tohleto. Čili, že tady je něco, čemu nerozumíme, co uspořádalo tenhle ten svět a jeho fungování, ale jsem dalek toho si to antropomorfizovat a představovat si ho jako pána sedícího na obláčku a já budu chodit do nějaký kaple mu dávat desátky a modlit se k němu. Takže tím se trochu liším od ostatních, že jsem velmi sekularizovaný, ale to neznamená, že bych nevěřil v něco, co je nad náma, akorát, že na rozdíl od věřících nejsem ochoten nebo schopen to pojmenovat. Říkám, já nevím, co to je, já nevím, kdo to je. Rozhodně se s tím nedá komunikovat, takže to neřeším. Rozhodl jsem se neřešit otázky, které jsou neřešitelné. Takže jsem se s tím smířil. Co vás dnes přiměje k tomu žasnout? No, žasnout buď nad něčím úžasným, anebo žasnout z nějakého hrůzného činu. Já jsem žasnul při střelbě na filozofické fakultě. Ale já nevím, jestli to je žasnutí, které máte na mysli. Žasnutí jako wow, to je něco úchvatného, to jsem ještě neslyšel, že to zažívám někdy u komorní hudby. To jsem zažil teď třeba, když 3 členové Dvořákova klavírního kvarteta hráli Smetanovo trio G-moll, tak to byl takový zážitek, když jste u toho přímo, ono to je něco jiného ze záznamu, tak si řeknete wow. Seděl tam kolega Anděl a ten řekl, to bylo minulý úterý, a řekl, že to je nejúžasnější koncert, který slyšel v životě, snad kromě Jehudy Menuhina někde v 60. letech, když tu byl. A ten dojem získáte, když jste přímo u toho, tak to zažívám. Zažívám to opakovaně. Zažíval jsem to taky, když byl u nás v Núdzu Petr Nekoranec a s Mirkem Sekorou udělali Spanělou mlynářku France Schuberta. Celý cyklus. Já jsem se bál, že pro některé lidi to bude příliš velký sousto. A ne, on každý byl v úžasu. A to nejenom tam, ale i v Mariánských lázních, kde jsme to dávali v rámci Kongresu České neuropsychofarmakologické společnosti. A to si Nekoranec přived ještě korepetitora z La Scaly, který přijel z Itálie a řekl, že to je pro něj takový zážitek doprovázet Schuberta s panělou mlynářskou, že mu to nikdo nenabít s Nekorancem, že nechce honorář, že mu stačí, když mu zaplatíme letenku z Milána do Mariánek a zpátky, která byla za pár šupů. A my jsme zůstali jenom koukat, že slavný Vincenzo Scalera
je ochoten sem přijet bez honoráře, jenom proto, že aby si mohli tohle. A když jsme šli do toho sálu, tak on mi před představením, tak on mi šepnul, myslíte, že se ty lidi nebudou nudit? Mi říkal ten Scalera. A říkal, já nevím, bylo tam několik set posluchačů, vesměs zvyklých na jinou hitparádu. A oni celý ten cyklus, který je takový zadumaný a zároveň lirický, tak oni ho celý absolvovali tak, že na konci byly standing ovations. A on byl sám překvapený. Takže to jsou ty momenty, kdy to cítím, to wow. Žasnutí. Když jste teď zmínil vlastně váš velký koníček, tak si říkám, jsou určité typické domény, do kterých člověk během svého života vkládá energii v různých etapách života, různě intenzivní. A to je práce, kariéra, věhlas, rodina, jakési generování majetku, vztahy s přáteli, o kterých jsme mluvili, koníčky, které jsme teď zmínili. Díváte se na ty priority odstupem času odlišně? Vy jste řekl, že preferujete teď mezilidské vztahy, ale když se zeptám na takovou tu hru, co by kdyby, věnoval byste se třeba svým koníčkům víc? Víte, že asi ne. Já mám pocit, že ta preference mezilidských vztahů, ten důraz na přátelství, na síť přátel, na který se můžete spolehnout, se kterýma já vám dobře, se kterýma sdílíte humor, politické názory, se kterýma jste ochotná cestovat třeba tak, tak ten důraz tady byl vždycky a bych řekl, že to pro mě byla priorita vlastně od dětství. A taky mě z dětství někteří zůstali jako takzvaně celoživotní kamarádi. Vy jste také zmínil, že ve spoustě věcí jste mírnější. Zmínil jste Sisyfos, že si dáváte větší pozor na odsudky různých alternativních směrů a podobně. Řekněte mi, ovlivnila vás v tom třeba vaše dcera Kristýna, která je nesmírně výjimečná a velmi svá. Je to lékařka, záchranářka, horolezkyně a zároveň doktorka, která se rozhodla vnímat člověka jako celek bez kompromisů a zasvětila tomu vlastně svoji práci navzdory tomu, že to není vůbec snadné. Musím říct, že mě neinspirovala, protože k tomu, o čem jste mluvila, jsem dospěl ještě dávno předtím, než ona se proměnila ze záchranářky v Mehana Institut, tak že ona spíš je jakoby pozdní ovoce tohoto odklonu, než obráceně. Tam, a ona k tomu dospěla z jiných důvodů. Ona nemá tu průpravu, co jsem měl já. A ani jsme o tom doma tak nemluvili, že by si myslel, že se dala na tohle ten celostní pohled z nějakého popudu rodinného, rozhodně ne. To je náhoda, že se to schází na některých bodech. Takže řekl bych, že její proměna je naprosto nezávislá na tom, že je moje dcera. Ta dnešní medicína stále má tendenci rozložit člověka na prvočinitele a na fyziologické procesy, biologické procesy, genovou výbavu a jaksi neklást důraz na nějakou psychosomatiku, epigenetiku a podobně. Kdy jste vy došel k tomu, že člověk je skutečně jednota ducha a těla, ačkoliv se tomu pořád můžeme bránit? Vlastně od gymnázia, ale do profese se to promítlo až právě ve styku s tím kroužkem kolem Ivana Havla, Zdeňka Neubauera. My jsme se začali scházet na MatFys, na takových seminářích, který pořádal akademik Katětov. A tam jsem je všechny poznal, Jiří Fiala na mě ohromně zapůsobil. My jsme spolu jezdili na vězní zasedání Centra teoretických studií, tak jsme vždycky spolu bydleli. A to byly nádherný dlouhý rozhovory, on bohužel už zemřel. To byl matematik a filozof. A ten měl úžasný taky postřehy a bonmoty a tak o klávese Enter si pamatuju, že měl takový příměr, že pravda je to, co zbyde, když se všechno uloží do počítače. No, proč to říkám? Takže to uvědomění si těchto věcí nastalo až v kontaktu s těma lidma. A když se podívám zpětně, tak emočně ten důraz na ty hodnoty byl pořád stejný. Pořád ta síť těch přátel.
ať už rodiny nebo kamarádů, byla tou hierarchii nejvyšší, byla důležitější než kariéra, než profese, než, já nevím, nějaké hodnosti a funkce. Ty jsem považoval vždycky spíš jenom za cestu, jak klukům, jak říkám, následovníkům, té mladší generaci, zamíst kobereček, aby měli snažší přístup na mezinárodní fórum a taky, aby emancipovali trochu tu psychiatrii mezi ostatními lékařskými obory. Protože psychiatrie je všude po světě na chvostu. Nevím ještě, jaký obor je taky na chvostu. Možná patologie, ale to je trochu něco jiného. A emancipovat psychiatrii, to znamená destigmatizovat, zbavit jí toho středověkého punců, že to je nějaká služka moci a že to je restriktivní obor a že vlastně tomu člověku nerozumí, tak to je třeba odbourávat postupně odhalováním ty podstaty věci. A to můžete dělat tak, že otvíráte ta psychiatrická zařízení veřejnosti, ať se tam jdou podívat. To byla snaha třeba Zdeňka Bašního, ten festival Mezi ploty v Bohnicích a tak dále, prolínat svět venku a uvnitř a ukazovat, že ta bariéra tady není, že je umělá. A pootáčet vědomí veřejnosti o tom, co je to duševní nemoc, co je to duševní zdraví a jak to vlastně vypadá a destigmatizovat jak pacienty, tak celý ten obor, tak v tom jsem spatřoval svůj úkol. Čili ty funkce nebyly samoučelné, ale byly zacílené na tuhle tu snahu. Emancipovat psychiatrii mezi ostatními lékařskými obory, což se podařilo už tou volbou děkanskou. To bylo poprvé, co byl psychiatr děkanem na fakultách Univerzity Karlovy. A za druhý umožnit té další generaci, aby toho využila k přístupu k mezinárodním zdrojům informací, cestování, komunikace s odborníky z jiných oblastí, s odborníky z jiných zemí. A to se částečně podařilo a výrazem toho je, že dneska lidi jako Jiří Horáček, Pavel Mor, Milan Kopeček, Filip Španěl a tak, kteří tam jsou v tom NUDZu, myslím, tak ty už mají tyhle ty kontakty a už jedou naprosto samostatně a mě už vůbec nepotřebují. Pane profesore, vy jste říkal, že vám to propojení mysli a těla došlo už na gymnáziu. Máte nějaké vysvětlení, proč se západní medicína té myšlence, že naše myšlení ovlivňuje i naše fyzické zdraví, tak brání? V čem je to pro tu medicínu tak nebezpečné? To je těžko říct, protože medicína je umění i věda zároveň. Je to, když se říká ars medicina, to je umění medicíny, ono je to trošku šarlatánství, trošku léčitelství a trošku věda založená na důkazech v tom redukcionistickém slova smyslu. Tak z toho se skládala vždycky a vždycky se snažila o pravé poznání, jako vědět, proč to tak je, proč ta bylina takhle působí, protože má v sobě ty a ty látky. A to je úkol pro tu redukcionistickou vědu zjistit, který to jsou jejich vzorce, jejich rozpustnost a tak dále. Zatímco tu bábu kořenářku zajímá, jak to změní ty otoky, ale tohle to neřeší, protože ví, že tahle bylina je dobrá k tomu. Tak z těch komponent se skládá medicína jako obor. A teď spolu s vědecko-průmyslovou revolucí, řekněme 19., ale hlavně v tomto případě 20. století s nástupem farmaceutického průmyslu, se tady objevuje další hráč a to je výroba léků, který ovlivňuje to, co se bude léčit, protože léčí se to, na co jsou léky. A tím pádem je tady ta dvojí kauzalita, že nejenom, že nabídka indukuje poptávku, ale poptávka indukuje nabídku. A tohleto spojení v ten medicínsko-průmyslový komplex možná posunulo tu západní medicínu k tomu rozložení na kostičky a definování toho, co je. Například systém úhrady zdravotní péče, pojišťovací, vyžaduje zaškatulkovat lidi podle diagnóz, které jsou nějak definované, aby věděli, co mají hradit a co ne. Když by někdo napsal do pojišťovny, hele, dejte mi tisícovku tady na tu paní, ona tak trochu neví, co se sebou a poskytl byste jim nějaký popis celkový situace, tak vám to vrátí zpátky, že máte vyplněné číslo diagnózy, protože oni potřebují tvrdá data na to, aby mohli vést nějaké účetnictví a to je
systém úhrad za zdravotní péči a farmaceutický průmysl. Řekl bych, že tyhle ty dva faktory posunuly západní medicínu do toho technicistního modu, kde se definuje na základě biochemických vyšetření, laboratorních a tak dále. Protože to jsou ukazatele, které lze zaníst a hodnotit a určovat tam nějaké hranice. U celostního pohledu se těžko řekne od kdy jo, kdy už ne. A je to taky těžko reprodukovatelný. Jeden léčitel uspěje s něčím a jiný s tím případem neuspěje. Takže to je velmi soft, měkká oblast, která je neuchopitelná pro ty rigidní socioekonomické systémy a pro medicínsko-průmyslový farmakologický komplex. Ke škodě pacientů, protože ta spolupráce by asi přinesla minimálně pacientům. To je pravda, ale na druhou stranu protiargument, když ho mám uvést, je, že když se podíváte do oblasti, kde se produkuje nebo provozuje pouze alternativní medicína, ať už východního typu čínská nebo indická, anebo indiáni jeho amerických pralesů, mají taky svoje rituály, taky svoje byliny a tak, tak se podíváte po těchto oblastech, jak je to tam s nemocností a úmrtností a zjistíte, že jsou na tom stejně nebo hůř než my. Proto hovořím o spolupráci. Ty možnosti západní medicíny propojené s tím by byly asi, jak říkám, bonus pro všechny. To je to, o co se snaží Kristýna, že jo, která se brání označení za ezoterika nebo alternativce, protože tvrdí, že ty principy jsou vlastně po celém světě stejný, akorát, že ta východní medicína například klade důraz na jiné věci a má jiný slovník popisný. Takže třeba má ty náboženské metafory a tak, což ta západní medicína nepřijímá, protože ta chce znát laboratorní data a fyziologická data a tím si nerozumějí. A on říká, ale to je jinými slovy totéž, jenže je to jiný popis na jiný úrovni a pro toho člověka jinak uchopitelný. Člověk, který cvičí dýchání, tak je v úplně jiném modu, než kdyby si měl číst svoje laboratorní výsledky a snažit se vůli nějak změnit. To prostě nejde. Takže ta východní medicína nebo ty meditativní a relaxační techniky umožňují otevřít síly a možnosti, které má člověk jinak sice v sobě, ale uzavřeny. Takže v tomto modu máte pravdu, ale jinak mě to připomíná, jak na Slovensku jednou byl pozvaný Ind do Košic na medicínu, indický doktor, který se jmenoval doktor Vahia, a shromáždili se tam studenti a že se ho mohl na cokoliv ptát. Teď viděli pravýho Inda, tak si mysleli, že to bude indická medicína, nějaká alternativní, tak se ho ptali, kdybyste měl bipolárního pacienta, který má maniodepresivitu, tak co byste s ním dělal, jakou meditaci? On říkal, tomu bych dal litium. Takže on je strašně zklamal v tom očekávání. To on taky spojoval východní. To je, východisko bylo jiný, ale výsledek je stejný. On má východisko v indickém léčitelství a vyštudoval medicínu a skončil takhle. A Kristýna to měla v obráceně. Tam měla východisko v západní medicíně, vyštudoval medicínu a skončila takhle. A dneska si by si vlastně rozuměli. Pane profesore, kdybyste měl možnost ve společnosti něco změnit, něco, co si myslíte, že pro tu současnou společnost je nejnebezpečnější, nejdestruktivnější a táhne jí to dolů. Co by to bylo? To je něco, co je asi nezměnitelné. A to je právě, to jsou ty možnosti v dobrém i zlém, které se otevřely s nástupem informačních technologií a sociálních sítí. A to změnit nelze, protože to je vývoj, který je nevyhnutelný a jakékoliv opatření a omezení, cenzuru a tak dále jsou jenom zoufalý pokusy změnit něco, co se změnit nedá. Ale zároveň to je zdroj opravdu mnoha fenomenů, kterých jsme svědky. Těch zdrojů je víc. Covidová pandemie spolu s těma restrikčníma opatřeníma zasadila hlubokou ránu do našich životů. Jsou to různé sociální jevy, jako například zvyšující se věk rodičovství, se kterým zřejmě souvisí
nárůst duševních poruch u dětí, mimo jiné. A to jsou všechno věci, které nemůžeme asi změnit, asi ovlivnit. Já nemůžu ovlivnit to, že se lidi nebudou brát ve 40, v 50, ale ve 20 jako za našich mladých životů. Když já jsem studoval medicínu, tak tam byl jeden jediný kolega, byl ženatý. A hlavně většina populace to měla tak, že dívky čekaly, až se kluci vrátí z vojny. Takže v 18 se zamilovali, ve 20 měli první děti, ve 22 druhý, ve 23 třetí a zbytek byl život. Když to dneska chtějí nejdřív žít a pak teprve rodit, takže prvorodičky 40 a víc jsou zcela běžný. A to je posun o 20 let, za poměrně krátkou dobu. A kdy se zvyšuje věk rodiče, a to též u těch partnerů, že jo? Ty otcové jsou kolikrát téměř v důchodovým věku a mají malé děti. Takže to se velmi změnilo a to se promítá taky do společnosti. A vy nevíte, co je co, a teď máte výsledek nějaký. A ta komunikace na těch sociálních sítích, jak už jsem řekl, nejenom, že umožňuje multiplikovat názory, ale umožňuje řadit vedle sebe názory, které jsou pravda, fake news, různé hoaxy, různé lži, pomluvy, zlovolné útoky. A teď to tam leží všechno v jedné řadě, a namnožené libovolné množství. A co si má o tom normální člověk, když si otevře ten počítač, myslet? Takže vzniká chaos a lidi si vytvářejí různé konspirace a různý vlastně až bludný systémy, kterým asi vysvětlují to, co si nějak vysvětlit neumějí. Já jsem se domníval, že když nastane svoboda tisku po pádu režimu, takže se všechno vyřeší. A ono naopak, ta pravda teď zůstává skryta v sérii alternativních pravd, je takzvaně, jak říká Jefim Fischten, rozžvaněná. Rozžvanit pravdu znamená postavit vedle ní několik alternativních vysvětlení, takže se v tom zcela ztratí. Asi jako když dávají na policii vybrat tomu svědkovi z těch pachatelů a naservírují mu tam 5 lidí a on z nich má vybrat toho pravýho a teď jsou si všichni podobný. A on, až ho viděl, tak ho není schopný identifikovat. Tak takhle je to teď s tím, co lidi čerpají v médiích. Tak já jsem takto byla jednou na rekognici a musím to potvrdit, že když vám ukážou 10 fotek, tak přestože člověk toho člověka viděl, tak si najednou není jistý vůbec ničím. No. A tím se dostáváme vlastně k dalšímu jevu, možná fenoménu této doby, kdy jsou bourány anebo padají opory, na které se lidé mohli ještě nedávno spolehnout. Ať už je to rodina a její role, jak vnitřní, tak společenská. Vnímání muže a ženy, jejich úlohy, vnímání pohlavní identity, rozvolňování toho, kolik může být pohlaví a naprosto vážná diskuze o tom. Je to také rozvolňování důvěry k politikům, k médiím a vlastně i k odborníkům. Myslíte si, že na to je ta naše současná psychika nějakým způsobem dimenzovaná? Že si s tím můžeme poradit, když najednou jakoby se nebylo o co opřít? Já se obávám, že na to dimenzovaná není. Naše psychika byla utvořena, a když použiju tu metaforu, tak hardwareově dimenzována na úplně jiný prostředí. To je vidět na mechanismu stresu. Stres byl i mechanismus, který nás připravuje na boj nebo útěk. Přičemž v současné době se spouští v situacích, kde boj nebo útěk nepřipadá v úvahu, ale infarkt, jo, protože dřív to byl setkání s nějakou šelmou nebo hadem nebo něčím, teď je to setkání nebo telefonát od šéfa nebo od někoho, který vám dá třeba padáka, ale vy ho nejdete zmlátit, čili fyzicky tu reakci nekonzumujete a ona se vyplaví do těla. A to, že máte víc cukru v těle, že se vám přesouvají živiny do svalů a tak dále, to všechno nakonec vede k tomu, že opakovaný stres vám způsobí diabetes druhého typu, autoimunní nějaké poruchy, srdeční arytmie, žaludeční vředy, hypertenze. A to všechno jako civilizační choroby, které jsou důsledkem toho, že tato jinak kýžená reakce není konzumována tím klasickým způsobem.
A já to říkám proto, že se domnívám, že analogicky náš mozek je uspůsoben hierarchii dominance klasické společnosti a všechno ostatní jsou odchylky, které jdou proti tomu přirozenému řádu, který jaksi hardwareově je zajištěn v našem mozku z dob dávno minulých a softwareově se jenom přelaďuje a upgradeuje do současné situace. A když jste se ptala, jestli je náš mozek připraven na to tato rozvolnění těch hodnot přijímat, tak se domnívám, že není. Že to je otázka těch mladých revolucionářů a starých hofrátů. Oni pak, až dozrajou, tak se taky změní. Mladý revolucionář, starý policejní rada, jak se říkalo. No, no. Pane profesore, vy jste teď otevřel ještě jednu věc s tím, když jste řekl, že ten náš mozek na to není připraven. Ta naše amygdala svého času rozeznávala a vlastně produkovala strach, protože šlo o život, kdykoliv člověk opustil jeskyni. Později, po mnoha set letech později, se ten strach přetavil do toho, že musím pracovat. Když nebudu pracovat, nezajistím rodinu, nepřežiju zimu a podobně. A teď se možná ten strach přetransformoval do strachu z přebytku. Vy jste zažil, vaše generace vlastně zažila ještě oba strachy. Ten strach práce je potřeba přežít, protože je potřeba mít zásoby, přestože tedy nejste takto star, ale přesto všechno tam tento algoritmus fungoval. A teď najednou jsme v tom stavu přebytku. Řekněte mi, je to vývoj? Protože logicky by to měl být, pokud bychom se dívali na časovou osu, tak by to měl být vývoj. Je to vývoj, ten přebytek, nadbytek? Vývoj to je, ale rozhodně není u mě zdrojem strachu. Spíš bych řekl, že celospolečenský je to zdroj určité křehkosti, určité rozmazlenosti, určité nedostatečné resilience vůči zátěži, vůči stresu, protože ten přebytek lidí uchlácholil a učinil je daleko náročnějšími na uspokojování svých potřeb, než v minulosti. Takže dneska, když někdo zkuhrá, že když nedostane přidáno tolik a tolik, takže nepřežije, tak to jsou samozřejmě hyperboly, které, co by za to kdo dal před 50 lety, kdyby se měl tak jako ten, kdo teď si stěžuje. Takže prostě přebytek má negativní dopady, ale není zdrojem obav. Zdrojem obav jsou ty negativní dopady toho, že společnost je rozmazlená a je svým způsobem křehká. A když jdete někam do nějakého náročného zdravotnického zařízení, kde vám za 1000 korun ostříhají nehty, tak a dají vám přitom téměř anestezii, tak zjistíte, že to je už luxus, který si nemusíme dovolovat. Máte pravdu, ten strach z toho mám asi jenom já, z toho nadbytku. Obecně to ve společnosti strach určitě nevyvolává a spíše nedostatek stresu si kompenzujeme tím, že si ty stresové situace nějak uměle vytváříme. Ano, ano. Lid potřebuje bát, tak nechce teda bojí. Jen ho nechte, ať se bojí. Ano. Pane profesore, vy jste říkal, že lidé se dnes chtějí prvně bavit a pak se uvidí. Je to trend. Může být v něčem pozitivní? Dá se na tom trošku stavět, na tom trendu bavení se, na tom trendu takové lehkonohosti života? Dá se na tom stavět krátkodobě určitě a je to příjemný pro ty, kdož tak žijou, ale oni často špatně dopadnou a z dlouhodobé perspektivy je to riskantní, protože vás to právě nepřipravuje dostatečně na všechny zákruty života, kterých se můžete dočkat. A ty jsou pak o to horší a mají o to větší dopad, oč víc jste je ignorovala nebo podceňovala v té době té konjunktury, toho bavení se. A je to pravda, že tady ta epocha, se někdy říká, že je epocha věčné zábavy, že jsme tady na velkém mejdanu a že ten může brzo skončit. A to je ta hrozba, že bavit se nelze věčně. To často předcházelo pádu velkých říší, taková ta dekadentní epocha, ať už v umění nebo v osobním životě, tak to se vždycky rozvinulo před tím, než ta říše se zhroutila.
Takže je to jako na palubě Titaniku, kde se tančí, ale loď už se potápí. Tak takhle je to se společností, která se baví, ale loď už se potápí. V čem vidíte naději? V tom, že až dosud lidstvo každou zatáčku vždycky nějak vybralo. Takže vidím naději v tom, že po určitých zapadnutí do extrému, i třeba těch 40 let v komunismu, nebo kolik bylo taky epocha, kterou jsme si úplně neobjednali, nebo objednali, ale ne celá populace. Ale byla to jenom slepá ulička, ze které jsme se vrátili pro někoho brzy, pro někoho příliš pozdě, zas na původní trajektorii vývoje. A já mám pocit, že cokoliv se stane, takže se dřív nebo později vrátí na původní trajektorii vývoje, takže to nakonec dobře dopadne. Takže suma sumárum jsem optimistou, bez ohledu na to, že z krátkodobé perspektivy vám každý může vylíčit, co se všechno stane, že bude třetí světová válka, že bude zase další pandemie, nějaký výrozí. No ano, to se může stát, ale já nevěřím, že by to byla singularita, která by skončila s touto civilizací. Možná se ta civilizace promění, možná bude za 100 let tady vládnout po celé země kvůli islám, to já nevím. Ale vždycky nakonec ten vývoj planety tu zatáčku nějak vybere. Byť Fermiho paradox říká, že když společnost dosáhne určité technologické vyspělosti, tak se zničí. No uvidíme. Ono tohleto se říkalo při nástupu automobilismu, při nástupu letecké dopravy. Teď se to říká při nástupu informačních technologií, hlavně umělé inteligence. A já si myslím, že to dopadne s umělou inteligencí a se současným stejně jako se vším předchozím. Já pamatuju, nebo četl jsem, že když začala automobilová doprava, tak byla omezena na rychlost 9 km v hodině a před autem musel běžet řízenec s praporkem a varovat lidi, že něco jede. No tak kde to jsme? A když postavili Eiffelovu věž, to bylo plný noviny toho, že to je svislá hromada šrotu a že to musí být do roka pryč. A shodli se, že to rozmontujou takový monstrum, že to je strašný. No a dneska z toho je ikona Paříže. Takže podobně jsem optimistou ve všech ostatních věcech. Byť nepříznivci Eiffelovy věže dodnes říkají, že nejkrásnější pohled na Paříž je z Eiffelovy věže, protože ta Eiffelovka není vidět tím pádem. Pane profesore, úplně poslední otázka. Potřebuji radu od psychiatra, kterou mi asi nemůže zodpovědět, ale přesto. Pane profesore, přišel jste na to, jak zůstat nebo stát se dobrým člověkem, když vlastně dnes pochybňujeme i to, co je dobro a mnohdy můžeme vidět, že lidé v dobré víře někdy páchají ale hodně špatné věci. Jak být dobrým člověkem? No to je neřešitelný úkol, protože to je vám z hůry dáno a pak nemusíte o to usilovat, anebo není a pak je těžký vás přesvědčit, že byste měl se stát dobrým člověkem. Já si nebudu představit, že bych někomu řekl, ty seš nedostatečně dobrý, dělej to a to, abys byl. Já spíš na závěr vždycky cituju takový citát, jak se nezbláznit nebo jak nepropadnout zoufalství a jak mít klidný spánek od kolegy buddhisty, který říká, máte nějaký problém, máte v životě nějaký problém? Ne? Tak o co jde? Máte nějaký v životě problém? Ano. Umíte ho řešit? Ano. Tak o co jde? Máte v životě nějaký problém? Ano. Má řešení? Ne. Tak o co jde? Na konci rady starších se skoro vždycky ptám, co by člověk ještě chtěl, co by si přál dosáhnout v životě, co by si přál zažít, udělat, napsat. Jaké je vaše přání? No tak ještě před půl rokem by to byla přání například podívat se do Antarktidy, na ty nekonečné sněhové pláně. V tom mrazu to mě lákalo, ta představa. A jinak už celkem nic, protože jsem si hodně pojezdil po světě, poznal hodně lidí a nemusím to opakovat nutně, ale teď se mi to hřiště, jak už jsem říkal, zúžilo, takže představa je, že proběhne den bez nějakého maléru, že se nezřítím ze schodu. Máte prostě úplně jiné priority a úplně jiné cíle. A co bych si přál, no, aby mi ten okruh přátel a podpora rodiny zůstal tak v takové podobě, jaký je teď, a abych se mi to dál nezhoršoval.
Pane profesore, kéž se vám vaše sny plní, ať se vám daří, ať jste zdraví a ať nás můžete ještě dlouhou dobu častovat svým poznáním. Je nám toho věru třeba. Děkuji. Já taky děkuju za pozvání. Mějte se.